Dobrý den! Zdravím vás jak já, tak i můj karanténní účes, který se stačil vyvinout v novou životní formu. V tomto videu se podíváme na minulý prostý. Pokud jste ještě neviděli předchozí videa na minulý čas, tak vám doporučuji, abyste se na ně podívali teď, protože budeme navazovat minulým prostým. Tak jo, bez dalšího zdržování, minulý prostý. Dejme tomu I play badminton. Věta I play badminton znamená, že hraju badminton pravidelně. Může to být každý den, každý týden, jednou měsíčně, prostě je to nějaká pravidelná činnost. To je přítomný prostý. Něco podobného platí u minulého prostého. Minulý prostý totiž používáme, pokud mluvíme o činnostech, které mohly probíhat pravidelně, ale v minulosti. Už neprobíhají. Takže kdykoliv jde o nějaký obecně známý fakt, který platil v minulosti, použiju minulý prostý. Kdykoliv se jedná o nějaký pravidelně se opakující děj v minulosti, použiju minulý prostý. Pokud se jedná o krátké časové období, například vstal jsem, uvařil jsem oběd, udělal jsem si kafe, napil jsem se, použiju minulý prostý. Je to krátké časové období. Takže přítomný prostý a minulý prostý jsou takový bratříčci. Pokud máme větu I play badminton v přítomném prostém a chci ji posunout do minulosti, jakože už to neplatí, chci říct hrál jsem badminton, stačí přidat koncovku ed. I played badminton. Koncovka ed nám vyjadřuje minulost. Pojďme se podívat na další příklad, například you want to play Minecraft all the time. Věta je v přítomném prostém. Kdybych ji chtěl posunout do minulosti, stačí ke slovesu want přidat koncovku ed. You wanted to play Minecraft all the time. Tím pádem už ta věta neznamená ty chceš neustále hrát Minecraft, ale ty jsi chtěl v minulosti neustále hrát Minecraft. Teď už ne. Psst, teď se blížíme k té pověstné třetí osobě. Jak to bude? Co s tím eskem? Esko u třetí osoby takhle vezmu a zahodím. V minulém čase ho potřebovat nebudete. Třetí osobu v minulém prostém vůbec neřešíte. Yes! Opět stačí přidat koncovku ed a máte vymalováno. Například he watches Netflix, anebo she watches Netflix, by se v minulém prostém změnilo na he watched Netflix. She watched Netflix. U zájmena it bychom si mohli vzít například větu it rains, protože v angličtině se neříká prší, ale to prší, ať už je to cokoliv. Stephen King s tím nemá co dělat. It rains by se nám jednoduše změnilo na it rained. To zní celkem jednoduše. Jen počkej. Ano, Mr. Duck má pravdu. Zas tak jednoduché to nebude. Ve videu minulý čas v kostce jsem vám totiž přece říkal, že budete potřebovat nepravidelná slovesa. Taky jsem říkal, že jich není moc. No, posuďte sami, link budete mít pod videem. Já vím, že vás to štve. Já vím, že nepravidelná slovesa jsou pro vás jenom seznam věcí, které se musíte naučit. Z paměti. Při dnešní technice. Proč si prostě nemůžeme vložit flešku do čela a normálně si to stáhnout jako každý civilizovaný člověk ve 21. století? Jednu dobrou zprávu pro vás ale mám. U minulého prostého zatím budete potřebovat jenom prostřední sloupec nepravidelných sloves. Jenom ten minulý tvar. Další důležitou věcí, kterou potřebujete vědět, abyste byli schopni sestavit kloudnou větu v minulém prostém, obzvláště otázku, je pomocné sloveso. U přítomného prostého máte dvě. Do a does. V minulém prostém je to pomocné sloveso pouze jedno. Did. Pomocné sloveso did použijete v minulém prostém pokaždé, když budete chtít sestavit otázku anebo zápor. Opakování je matkou moudrosti. U oznamovací věty v minulém prostém potřebuju co? Koncovku ed. Pokud ale používám nepravidelná slovesa, který sloupec použiju? Správně! Ten
Druhý. Jak mám ale poznat, co je nepravidelné sloveso a co ne? Musíte se je naučit, jak asi? Z paměti. To znamená z hlavy. A kdybych vás vzbudil o půlnoci hasičskou sirénou, tak vyskočíte z postele a začnete odříkávat do, did, done, forget, forgot, forgotten, swim, swam, swam, take, took, taken. Jasný. No a v otázce? Pomocné sloveso did, které mohu použít i v záporu. Když chci vytvořit zápornou větu, použiju did not. Teď víte opravdu vše, co potřebujete vědět o minulém prostém. Pojďme si to ukázat na větách. Použiju 3 běžná slovesa a 3 nepravidelná. První věta. She finished all the exercises. She's a nerd. Dokončila všechna cvičení. Co když chci říct, nedokončila všechna cvičení? She didn't finish all the exercises. She didn't finish. V oznamovací větě jsme přidali koncovku ed, abychom vyjádřili tu minulost. Jenomže v té záporné větě už máme she did not, nebo didn't. To did už nám minulost vyjadřuje. Nemáme tedy důvod dávat do té věty minulost dvakrát. To znamená, že koncovku ed můžu sebrat a zahodit. She didn't finish all the exercises. A otázka? Podívám se na oznamovací větu. She finished all the exercises. A vyjde nám z toho did she finish all the exercises, protože minulost vyjadřuju jenom jednou. Tím did. No a kdybych byl moc zvědavý, tak se klidně můžu zeptat, when did she finish all the exercises? Jedeme dál. I missed the class last week. To znamená, minulý týden jsem chyběl na hodině. I missed the class. Co kdybych chtěl říct, ne, nechyběl jsem minulý týden na hodině. I didn't miss the class last week. No a pak se můžu zeptat, did you miss the class last week? Chyběl jsi minulý týden na hodině? Did you miss the class? A kdybych vás v tom chtěl ugrilovat, tak řeknu, why did you miss the class last week? Hm? Why? Why did you? A jedeme dál. Tentokrát se pustíme do nepravidelných sloves. Některá mají tu výhodu, že všechny tři tvary vypadají naprosto stejně. Například sloveso cut. Cut, cut, cut. Cut, cut, cut. Put, put, put. Read, read, read. Se jenom jinak vyslovuje, ale píše stejně. Takže. He cut his finger. Říznul se do prstu. Jsem krajel rajče. Amateur. Jak vytvořím zápor? He didn't cut his finger. No, he didn't. A co otázka? Wait, did he cut his finger? When did he cut his finger? A jedeme dál! Tentokrát na větu, která se vám bude náramně hodit. Excuse me, I forgot my exercise book. Zapomněl jsem pracovní sešit. Zápor by vypadal takto. I didn't forget my exercise book. I have it here. It was just here, I swear. Otázka. Did you forget your exercise book again? Why did you forget your exercise book again? Tak se uklidníme. A poslední věta. I kind of bit my dentist. What? I bit my dentist, okay? Wait, seriously? Did you bite your dentist? Did you? No. I didn't bite my dentist. Why would I do that? Yeah, why? Why did you bite your dentist? Because I was scared, okay? And I would do it again. Tak jo, to je minulý prostý. Sami pro sebe si zopakujte, co potřebujete, abyste byli schopni vytvořit věty. Oznamovací věta. Go. Ano, správně, koncovka ed u slovesa. Pokud je sloveso nepravidelné, tak udělám co? Použiju druhý sloupec, to je přece jasný. Excellent. A co s otázkou? A záporem? Co k tomu potřebuju? Správně. Did. Teď víte vše. Jsem na vás tak hrdej. Nebojte se, pošlu vám úkoly.
Tak jo, v příštím videu se podíváme na minulý průběhový. See ya. Řekni to. Jo, a nezapomeňte dát odběr, aby vám neunikla další videa. No vidíš. Dobrý, balíme to.